Cingy. Už Bauer. Krásná přihrávka na Konatého. Jeho rána. Rychlý protiútok, jako z fotbalové čítanky, Sparta vede už 4-0. Tak 4 góly Sparta nadělila v minulém kole Slovácku a teď si ten limit splnila také, takže i Příbram inkasovala už 4x. Je to pro domácí možná až krutý výsledek, pokud vezmeme ten příbramský výkon v prvním poločase. Tohle byla skutečně krásná fotbalová akce, na jejímž konci byl Tiemoko Konaté. A Sparta se tak může pochlubit tím, že v letošní sezóně nastřílela už 25 gólů, což je velmi slušná bilance pro svěřence Zdeňka Šťastného. Tohle byl opravdu parádní break. Hušbauer uvolnil Konatého a ten se precizně trefil z poměrně ostrého úhlu, dal svůj první gól v sezóně.